Boys, vítejte u dalšího videa, my budeme Marvix a dneska tu máme další epizodu ze Cvopu. Jsem tady společně s panem Megan, zkusíme s panem Týmko, Nátorem. Dobrý den, pánové. Nazdar. A nebudeme to nějak protovat, ne, jdeme na to, mám tady speciální dneska plugin na Dead Swap. To znamená, že teď nás to portne do náhodných čanků, někde úplně daleko od sebe. Chvilku to bude načítat a následně nás to neportne po 5 minutách, neportne nás to po 4 minutách, dokonce ani po 3, po 2, ani po minutě, ale je tam náhodný čas, kde nás to může portnout, s tím, že nás to dopředu upozorní, takže to si myslím, že je taková zajímavá feature do tohohle. Ok, Sovana. Takový adrenalinový to bude, no. Takový stresující dost pro mě. Já už jsem to říkal, že jaký stresující klukům a přijde mi to stresující jako furt. Já jsem si uvědomil, že toto je velmi speciální video, že vlastně my jsme tady prakticky dva Slováci, kteří oba dva mluví češi. Česky. Dva Slováci, kteří mluví češi? Jsi si jistý, že ta čeština jako češinu, jo? Jako v pohodě. Taky napůl česky, no. Takže Česko versus Slovensko prostě v Dead Swapu. Jo, okay, a nás je víc. Mimochodem, dámy a pánové, pokud byste si chtěli zahrát vy sami Dead Swap na verzi 1.8, tak si můžete připojit na Slux, mc.slux.cz a tam máme taky Dead Swap, tak si ho můžete jít vyzkoušet. Jo, je dobrý, ale má jednu chybu na 1.8. Je na 1.8, to je blbý, no, ale to se bude měnit, já bych se zbytečně nestresoval kvůli malichernostem. Jo, ale už teď se tam testujou skvělé 1.20 UHCčka. Který budou vycházet v blízký době, takže se máte na co těšit. A nebude to poslední 1.20 minihra, která tam bude vedená, protože ne jeden člověk apeloval na to, aby se to přehodilo všechno na 1.20. Vyskud si. Jo. To bylo tak jako... já jsem říkal už Kasprovi dlouho, udělej 1.20 minihry. A jako ty lidi to baví, ty UHCčka, co tam jsou. Jo, je to super, no. Jo, a i to mega PvPčko jako reálně je hodně aktivní, i přesto, že to je jakože neveřejný v podstatě game mode, takže jako je to populární ta nová verze. Mega PvPčko je taky na 1.20? Jo. Aha, to tam bych si mohl natrénovat na PvPčku, protože já jsem PvPčku úplně tragický teďko. Dáme nějaké 1v1? Když jsme spolu dávali na V1, na 20 vítězných, nebo 20 kol a vyhrál si 20-0. Jako... A tak můžeme zkusit jiný kit, to byl můj main kit, víš co, tam to byl prostě pro tebe neférový souboj. To je úplně irrelevantní, počkej, unsafe? No, unsafe. Já jsem jako nic moc nestihl. Já taky ne, já jsem nestihl vůbec nic. Jestli někdo z vás pošle ten tak random do lávy, jak budu smutný asi. Já se připravuju na tu lávu trochu, jak nejlíp dokážu. Já se na tu lávu taky připravuju teda, no, ale... Já bych se chtěl na ní připravovat, ale kdybych vám řekl, že se na ní připravuju, tak bych lhal. Což bys nám neprovedl, že? Jo, já nedělám, no, k tvým kamarádům. Ale jsme Slováci, Týmko, my můžem. My to máme zakódované v DNAčku. My máme prostě... A v RNAčku máte co? V čem? RNA. To já nemám, ale já třeba Týmko je vegetarián, tak třeba ten něco takového vede. Co? Ty jsi právě vyfabrikoval novou informaci, prostě, která neexistuje. Jak může být někdo vegetarián? Prostě ta chuť mrtvý maso je to nejlepší, co na tom je, na tom jídle. To je pravda, no. Já jsem tady udělal kolečko úspěšně. Já mám kyblík z vodu, já jsem nejvíc šťastný člověk na světě aktuálně. Kamo, jako už je to červený docela dlouho, já jsem ve stresu. Já taky. To je víc stresující plugin, než který jsme kdy hráli v tom Dead Swapu, jako tohle z toho. To je nadmíru stresující. Kam já jsem docela tlustý a nežiju moc zdravý, abych mohl dostat jako infarkt nebo něco z tohohle. A? Oh, už je to tu. Tak já mám trošku strach teď, ale. Ne. Kdo, co to bylo? Ne. Zapas tady. Asi žiju. Tak kdo mi tady dal ten dripstone? Já. Ty jsi skočil hrozně brzo, kámo. Já jsem skočil, když bylo třeba 0,5 sekund do portu. Já jsem byl třeba 2 bloky nad tím. Jak to, že Týmka jako přežil? No já jsem z té lávy odešel a skočil do vody, která byla vedle. Jo, já jsem umřel na pár, já jsem prostě mysnul loďku. Jo, mě už ubralo ten hunger teďka, to už není dobrý. No jako Mára mi poslal do krásný kejvky, to je asi na to vděčný, ale jídlo nemám, no. Jako gratuluju, já mám ironu dost, takže už nepotřebuji kejvku asi. To máš dobrý. Jo, jako není to nejhorší, no. Co Skuce, jak okay. Jsi si žil? Já jako možná zrepliku to, co udělal Skuce, ale vypimpím to do maxima. Mám se bát? Tak jako od toho ta minihra je, aby se zbál. A když jsem odvážný, tak se nebojím, chápeš? Pak jako jsi odvážný. Outplayneš tu hru. No občas. Týmko tady připravuje trepku s TNTčkem, okej. A tak tomu nemáš ale říkat, co? Jako... to prostě nejde a úplně mě tady promaří. Sorry.
Jako pravda, že to není úplně věc, kterou myslí lesíc jako první, když se na ní portneš. To je něco, jak když tam na kole Flay zapsal, že je to u nich ve skladu. Počkej, ale já možná nepotřebuju trapku, já tady zemřu na skeletona. Dobrý, čiju. Jako to by bylo trošku ostudný, neříkám nic. Mára tady dělá trapku s lávou, okej. Okay. Kamo, ale ty neumírej jako první jebeti. No tak já jsem to chtěl udělat fair, víš co, když jsem prozradil Týmka, tak prozradím aj Máru, víš co, jako na mě to fair nepřijde vůbec teď. Fair to bylo, dokud si prozradil jenom Týmka, to by fair přišlo docela. Kápu, to bylo víc fairové. Ano. Skuco, nechtěl bys mi dát nějaké jídlo? Strašně trpím. Nechtěl, já jsem mrtvý, já ti nic nedám už. Třeba najít vodu. Ty jsi do té vody předtím skákal, doslova. No jo, ale, ty vole, já zemřu, ale. Víš, jako úkolem je jako nezemřít. Já vím, ale blbá situace teď prostě tady pro mě. Já jakože toto není jako rada přímo na Márovu past, tak jako obecně dobrá rada, že chceš mít HPčka při tom portu. Jo, děkuju. Mám jedno, to stačí, ne? Kam, já nemusím dělat past, já skočím prostě ze stromu. Já se chtěl říct, že stačí se vystavit 7 bloků nahoru a skočit. Ole, není to dobrý. Jsem operace najít voda. Operace najít voda je hodně zajímavý název operace. Děkuju. U toho nechcípnu na skeleton, aby bylo ideální jako. Dobrý, ten skeleton mrtvej, tady je voda. Ale ona je strašně vysoko ten zdroj. Mě někdo snajpne po cestě, tak budu smutnej. Já si vezmu luk a tě snajpnu. Ne, to ty nemůžeš. Já vím, že ne, ale jenom můžu ti vyhrožovat, že to udělám. Jo, ale já když vím, že to nemůžeš udělat, tak to je k hovnu ti to vyhrožování. Okay. Jsi nějaký drsnej, počkej další kolo, ti to vrátím. Dobře. Jak vyrožuje po smrti prostě. Jo. Koukáš, jak jsem si nadizajnoval tu trapku, skuci? Jo, dobré. Děkuju. Ale já bych tady dal víc lávy teda. No, podle mě to není potřeba, když má málo životů, ne? Asi jo. Pracuje, hele. Komu jsem unsafe to... prostě, 4 minuty a prostě aha. Nic. Tak teď už to bude méně než minuta určitě, že jo? No to když je tam maximálně 5 minut, tak asi jo, teoreticky. Já jsem jako nikdy ve škole v matematice nebyl dobrý, jo, ale tak jako vydedukoval jsem to z toho. Okej. Dobrá dedukce. Děkuji. Ale já už chci zabít Týmka. Já chci žít. Já chci mít čapku z bambulí, nahoře jíst, kaštany mít se v lavoře, od rána no, po ale celý... to je jako, jestli je to náhodné, tak je crazy, že to vyjde třeba na posledních 10 sekund. Skoro. No úplně ne. Mě by se zajímalo, co Týmko vymyslel upřímně. To hodně vymyslel. No, jsem nešťastný trošku. Oh! Ty žije. Jako umřel jsem, ale zároveň jsem umřel jako poslední. Já jsem myslel o trbaky točíš. Kamo, Týmko, to si nehodil do stejný lávy, kam jsem tě hodil já, nedoufám. Jo. Ne, to jsi neudělal, ne, Adam. Mně to přišlo poetický. Mě pobavilo, že Týmko do toho skočil hrozně brzo, takže se třeba 3 sekundy koupal v té lávě sám. To je lež, to byla 0,3 vteřiny. No nic, tak to asi zapni znovu, klírnem si inventář a pokračujem rovnou, ne? On jak nás supportuje random, tak nemusíme ani jako vymýšlet asi novej síť, jo? No je to dobré. Kešpani Česko 1, Slovensko 0 aktuálně. No, fejkový Slovensko. To je šťastné, no. Tak ono je tady fejkové Slovensko a reálné Slovensko, které nechce být Slovensko. To je hrozně zamotané. Mhm. Dokonce 3 strany tady jsou, jako bych řekl. Myslím, že nikdo z nás nechce být Slovensko, ne? Jo, na tom se shodnem. Kamo, co mám za spon, co tady mám jako vymyslet? No, já jsem někde na Mount Everestu, pohodě. No, ale zlatý Mount Everest, já jsem v tom, že jo? V Ice Spike biomu. Jo, no to nemáš dobrý. Já jsem, mně se líbí, že vždycky máme každý úplně jiný spawn, jako úplně. Vesnice! Let's go. Cože? To bude ta zamrzlá, to je useless. Tak je tam Iron Golem. Jo, a tak to je všechno. Kamo, já jsem minus 92 tisíc a 1 516 000 od spawnu. Jo, tak já jsem tak daleko, že to číslama nezvládnu, sorry borci. To je jako úlet, jo. Minus 1,5 milionu. Jako na druhou stranu, aspoň se k sobě nedostaneme úplně rychle. Jo. A mimochodem nefungují tady enderperly. Fakt? No takhle, oni jako fungují, ale při portu, tak si jako smaže ta entita, takže ty si jakoby nemůžeš portnout k tomu, kterýho chceš zabít. Oh, tak to je škoda.
No, ono to bylo v konfigu na těch stránkách. Na klače to funguje, no. To je to důležitější. A na klače to nuda, tam právě jakože se s tím dá hrozně moc vymyslet, když právě... Ono se teda vypnou v tom konfigu mimochodem. Pro příště třeba, kdyby jsi náhodou chtěl mít jako nějakou advantage, tak jako ale můžeme ti to s týmkem dovolit pro příště, jako. Když hodně hezky poprosíš. Dobře, hezky prosím. Tak jo, tak příště. A ještě lidi v komentářích to musí schválit teda. Abych byl jako úplně tak, korektní. Tak mám smůlu. Oni je nenávidí. Ale ten proto, že jsi Slovák, to asi neřeš. Musíš občas jako ochutnat vlastní medicíny. Čete, já si uvědomuji, že píšete do chatu, že to jako neschválíte, ale vy nejste YouTube komentáře. Jo, protože oni se nemůžou nikdy stát YouTube komentáři. Já vidím, že to bude mít prostě rekordní počet komentářů pod jakýmkoliv Marvex videem, kdykoliv bylo, jenom abych prostě... A všichni napíše jenom nene. Jo. Nene smiley face. Moje oblíbené. Ježiši Maria, spawner. To ten tady chce. Vykopu tě. Byl jsi vykopán. Jo, tak ten přestane spawnovat, ten se podle mě tak začal bát, jak jsi mu to řekl. On se lekl úplně. No. Musíš je právě jako vystrašit ty spawnery, ať si nedovolujou. Nějakou Gepl by mě mohl zachránit podle mě od nějaký slabší pasti. Já mám jako v hlavě vymyšlenou jednu past, ale to není moc dobrá past. Možná během toho tvoření ty pasy umřu hrozně. No, tak tady... Jo, no, není. Tak hoši, tak pas jsem vymyslel. Jo. Tak já si ji propočím, pokud půjdu na tvoje místo. Jo, tak jsem skočil z vejšky a hitl jsem se sám. Ježišmarja. Pěkně. Myslím, že to portne o trošku později, ale jakoby. Já jsem skočil během sekundy a neuvědomil jsem si, že jsem hrozně nízko. Jak se vám líbila moje past, by the way? Popuji furt, hele. Ale jakože nemám na ní jak umřít, takže v pohodě. Jako nejlepší past byla asi Timkova. Kam já jsem vyčišl irony a ty irony prostě padají ze vzduchu a duplikují se, ale já nemůžu sebrat. Já nemůžu nic sebrat. No to je blbý. Já sbírám. Jsem nějaký rozbitej. Jo. Já umírám. Žiju. Dobře. Jak hluboko jsi mě jako zakopal? No já jsem prostě šel dolů. Aha, super. Takže se to odsud budu vykopávat ještě hodinu třeba, jo? Nemůžu to ani popřít, ani vyvrátit. Já už můžu sbírat věci, ale prostě v kejvce se nemohl nic sebrat, to byl skem. No, to zní jako štěstí. To zní jako neštěstí, podle mě. Právě. To je opak štěstí. Je dobrý, že jsem se portl z iSpikeu do iSpikeu, jako no. Ta kejvka, do který se sportl, je prázdná, jen tak jako pro info. No byly tam irony. Fakt? Mhm. To jsem slepej asi trošku. No to můžu potvrdit. Tady se kopu na C-čku 250, ale nic jsem nenášel furt. Já jsem měl hrozně dobrý plán, tyjo, tam kde jsem byl. Abych tam potřeboval se zpátky, Timko? Ne, zkuci? No. Potřebuji zpátky tam. Jo, tak když se portneš na mě, tak budeš zpátky. Hrom potřebuješ přežít. A podle mě se na tebe bude portovat Timko furt. No už je to unsafe, tak kdo se spavne na mě, tak adnaky, vole, půjdete do branchmineu. Bomba. Moje oblíbená past, prostě unudí tě k smrti. Jo, tě zabiju nudou. Ale neslyším vodu a kosti, to znamená život a no, spíš kejvka teda. Já jsem našel další vesnici ledovou. Timko, tento respawn nebyl tak špatný. Jo, asi ne. Chudně jsem položil tady cobblestone místo krafťáku. Mám ještě alternativní nápad na past, ale to se bude hůř realizovat podle mě. Hlavně jídlo tady je, kámo, sponže tak. Jako zatím jsem nic neudělal, žádnou past, přiznávám. To je chyba možná, bych aj řekl. Mě to vyhovuje, hele. Tak jo, toto by nemělo být... Přežitelný? No něco takového, chci říct prostě, ano. Dobrá skůlce. Au. Možná chci jít nahoru. Jo, pane Iron Golem, já jsem to nemyslel tak vážně jako. To nechci, to bych si zavařil celkem. Málo jsem umřel Iron Golema. Škoda, že jenom málem, to by bylo funny, to mě úplně připomnělo, jak Galactus umřela toho pavouka, který si to bylo do dobrý, prostě. To bylo hrozně dobrý. No dobrý je to v moment, dokud si to nesene tobě, že jo? Jo. A to nejde být tak lules jak Galactus, ne? Asi ne. Jo, je to výzva minimálně, no. Jakože to byl extrémní Galactus moment, to je prostě něco, co zní jako něco, co by ti řekl, že se Galactusovi stalo a věřil bys mu to. Jo, to je true. Hot a je. Nelíbí se mi, co tam vaříš, Máro. Doufám, že se portnu na Timka do branchmineu. Sakra. Ona už to portí, borci.
Jo, jsem. Tak ty jsi mě do té lávy prostě nedal. Nedal, no. Děkuji, Máro, děkuji. Já jsem to trochu nestihl. Ale já jsem nešťastný, mě na mě se sype Gravel a já nemám lopatu. Let's go! Kamo, nice. Lopata byla první věc, kterou jsem dělal reálně. Já pochodeň, ale já jsem právě jakože jsem se to snažil udělat tak, aby to nebylo jakože pochodní to nešlo, ani lopatou. Že tam by ti prostě nic nepomohlo. A co jsem proti tomu měl kůlně dělat? Přežít? Já nevím. Aha. Nechat se portnout na Máru. Jo, takhle. Okej, tak dobrý věc, příště to udělám. Máro, to, já jsem asi nevyprodukoval dostatečný fall damage na to, aby tě to zabilo, co? No, já jsem hodil water bucket. A, pěkně. Hodil? No, hodil jsem ho pod sebe, jak jsem ho chytil a pak jsem to klačnul. Joj, okej. Okay. No to víš, my profíci, víš? My profíci prostě. Co na video za flexit. Dobrý den, pane Gepl. Co tam je, Mára? Jo, už to můžu otevřít. Nice. Počkej, oni Mára našel to... nějakou bednu, která, tak počkej, tak to je... No. To bude nějaká v té vesnici, ne? V vesnicích jsou bedny? Co vlastně? Proč by nebyly? Co před tebou máš, kamarády? A je vidím, že jich je tam hodně a přemýšlím... Jo, to byla dobrá armáda. Jak vymyslím, jako můj problém, a ten se jmenuje Marvex. Hmm. Proč jsem jako problém? Já tě potřebuji mrtvého. No to chápu, že mi potřebuješ mrtvýho, to zrovna jako jsem pochopil docela. A já na to potřebuju jednu věc, kterou tady nemůžu najít. Oh, okay. Je fakt jakože turbo dlouhá chodba na konci, který jsou pavouci. Oh, ne, ne! What? Oh, to ta kámo, a teď ten loot má veškerý. Oh, prostě gold apples! Pěkně. Kamu, tři tak gold jsi... apples? Tak ty jsi zlatý chlap. Jsou spíš ty jabka, ne já. Ale dík za kompliment. Já jsem si vůbec nevšiml, že to swapovalo. To bylo nepříjemné. Ale dobré, mám, co jsem potřeboval. No teď mě zase chybí něco, co bylo tam. Počkej. Potřebuju lávu. Normálně transparentně přiznávám, že hledám lávu. Ale... to není všechno. Já udělám takovou past. To se většinou dělá v tom modu. Jo, ale ona bude fakt dobrá, Máro. Ty nevíš, jak moc dobrá. Dokonce bych řekl, že to je taková meta prostě dělat pasti v tomto game modu. Jo, to asi jo. Našel jsem lávu, zkuco. Jo, já ne. Já jsem našel jenom plno smutku. Máro, pavouk tě jde sežrat. Já vím. Jo, a moc to neřešíš, ale... Ne, neřeším. Okej, okay. Uvědomil jsem si, že tady být nechcu. Máš tady hlaskou polární zářezku, co? Nad sebou. Já nemám shadery, Timko. Ale lidi na YouTube videu to uvidí. Je to pravda, to je pravda, ale jakože on to tak jako oznámil mě a já si právě neužiju tady tento pěkný jev. Ona jako potom, co skuci oznámil, že ji nevidí, tak ona zmizela. On má asi jako nějakou moc tady nad tím. Tak jako můj server, prostě moje odešla. Pravidla. Tu nad Márovi, ale intenzivní polární záře. No to bude tím, že v tom zimním biomu. To tím, že jsem v kejvce třeba. No, ale jako nad tebou je zimní biom, že? Já jsem furt nenašel lávu. Unlucky. Ale jakože máš jí tam, jen prostě musíš jí hledat. Já jí tam viděl. Já už jsem úplně někde jinde, Timko. To je lež, ale. Jo, no tak to já nepřežiju, ale toto. To já jsem jako dohrál. Ne, to je přežitelný tady, vůbec se neboj. Jo, dobrý obrovský oceán lávy. To je Bastion! Kde? No jo. Jak jde? Pět bloků od portálu, vole? Tak jo, Máro. Je, ale ty mě dáš, ježiši, tam je tolik věcí, kam mě můžeš dát a mně se nelíbí ani jedna z nich. Jak kdybych měl trochu víc času, tak bych tě hodil to bešnu, kámo, no bych tě naskládal ty potvůrky, hodil bych tě tam, ale na to asi nemám čas. Tak ono se, když mě hodíš do toho lava poolu, tak co já ti udělám? Jako můžeš mě pořád zabít. No, můžeš je zabít rychleji, nevím, ale jak to máš plán udělat, vzhledem k tomu, že no, chápeš. Za chvíli se swapujem, chápu. No ideálně skáč na ty stromy, protože Mára má water bucket z vlastní zkušenosti. Já to vím, ale nemusíš mu říkat, že se stavím nahoru. To nezjistí podle toho. Vůbec netuší, nestresuj se skuco hlavně. No Máro, tak se ukáž. Ty se ukáž.
Yeah. Kámo, já jsem hodil perlu, která neudělala vůbec nic, ale to nevadí. No já jsem hodil perlu, ta mě neportla a pak jsem měl ještě loďky, že udělám takové to skákání přes lávu, ale dobré. Let's go, Slovensko, Česko, 1-1. Nice. Tak jo, tak rozhodující předpokládám. Je to tak. K čemu byla ta voda, Marku? Když položíte vodu na listy, tak tam nehodíte water clutch, protože ona se prolije do těch listů, takže je to k ničemu ta voda, protože jsem měl... Proto jsem měl to, tu lodičku, kterou jsem nestihl položit. A škoda, ty jsi byl docela vysoko zbytečně. Já jsem měl totiž to, že absorption. Bych přežil, kdyby to bylo třeba 3 bloky níž. Já jsem měl taky absorption. Tak jo, třetí kolo. Rozhodující. SMP? Ne? Tak jo, já bych zakázal pravým Slovákům mluvit do konce tohoto videa. A ty v tabu vidíš srdíčka jiných, to jsem si všiml až teď. Aha. No, to je cheat, to docela. Co je na tom cheat, jako? No, tak budeš vědět, jak se na tom ostatní, že? Ano, a co je na tom cheat? No, jakože není to úplně správný pojem, jo, ale... Ne, já furt čekám na to, co je na tom ten cheat. Já odmítám odpovídat. Tyko, ale on fakt čeká furt. Já to chápu, ale prostě... Ne, skeleton. Nemusel by mi úplně ubližovat, se myslím. Kudňa, vole. Gravitace je ještě horší než skeleton. Fakt jo. Proč my hrajeme proti Týmkovi, který prostě boje kámo s vlastní gravitací? A zrovna jako Týmko v tom Minecraftu není ani nebo takto, on je jako hrozně dobrý v PHPčku, ale mně přijde, že jak ho hodíš prostě do reálného Minecraft světa, no právě, že tam prostě Týmko je... Nepoužitelný? Přežívám první noc v Minecraftu. Kámo, Týmko je podle mě ten typ člověka, který když hraje survival, tak si udělá hliněný baráček a tráví tam celou noc. Ne, já právě, že si neudělám žádný baráček, dokud prostě nemám nejlepší věci a pak postavím něco krásného. Dobrý. Kámo, tak tam už byl jenom voice creep a bylo by to dokonalý. To byl další creeper, ale to už není tak blízko mě k sichtu. Je to už nebezpečný, kdyby se někdo ptal. Jo. No tady toto je tady, kde jsem já, tak je to taky celkem nebezpečné. Jo? Ježiš. Mě tam neportu ideálně. Můžeme se tak domluvit? Mě tam nebudeš portit? Ne. Tak za peníze. Businessman. Tak po hře ti pošlu. Tak jo. To zní jako cap. Ne. My jsme Slováci, vám Čechům budeme lhat, není problém, ale mezi sebou, to ne zase, jako, máme nějaké prostě pravidla, to je jak mafie, tam prostě jak fungují nějaké zákony. Takže vlastně jste poslanci na Slovensku. No, víceméně. Těch creeperů je ale strašně hodně, já bych je zakázal. Creeperů jsou fajn. Oni jsou fajn, dokud nejsou. Jak ti jeden vybuchne do obliče, tak nejsou moc šťastný. A to je fakt jako unlucky, kdyby se mě to teď stalo mezi tím, co tady dělám tu pas. To by bylo hodně unlucky, no. To se mi určitě nestane. Když mi děláš tak co pas, tak to mě stresuje trošku. Já už vidím, jak mě to portne na Týmka a já budu prostě, vole, úplně v sejfu. Ne. Ovu. Stress level, co se mi trošku zvedl. Já jsem dostal port na Týmka. Nice, Týmko umřel a Bára přežil moji... Jo, myslíš tvojí pas, že jsem zavřel dveře před creeperem? To bylo jako ta pas. No, ale je problém v tom, že já jsem si nevšiml vůbec, že to bude počítat těch 10 sekund, takže jsem na to nebyl psychicky připravený. Děkuji za kýbl, Týmko. To jako... Pohodě. Jakože tlačnul jsem vodou, akorát že do listů, no. Proto jsem to udělal tím stromem. Tak podle mě to teda Mára vybral v tom případě dobře tu lokaci, to implikuje. Jo, jakože hezky to zahrál. Tak ono, lokace, která by tě nezabila, by byla zbytečná. No tak taky by ti mohla udělat radost, že jo, nějaká. Tak můžeš, jako... mě udělala lokace radost, já jsem došel a měl jsem vypečené irony v peci. Bomba! Ty jako tak ty jsi idiot. Jako když nemůžeš rozdávat smrt, tak můžeš rozdávat radost, ne? Smrt lepší. Jakože jo, ale prostě... Jakože jo. Když to nejde, tak se musíš spokojit s tou radostí. Tak jo, Máro, máme tady zase naši 1v1. Máme, no. Tak jdeme rychle. Akorát já teď nejsem vůbec tak ready jak minule, takže... Myslím, co bych vymyslel na tebe. Já už tady jako trošku vařím. Něco jiného, než jsem dělal doteď. Ale maso.
Já žeru syrový maso. Já, když se podíváš do tabulátoru, tak já bych ho cenila jako dobrou večeři. Chápu. Vařenou. A Glowberry sery na mě čekaly, ty tady mám taky na papání. Jsem místo toho, abych snědl steak, tak jsem prostě chytil tak jako impuls šíleného člověka a položil jsem dvoje dveře. Ne? A měl jsem stále hlad. Nepomohlo to, jo? Ty dveře, ne, ten hlad. Ne, vůbec, kámo. Vidím celkem. Změnilo tu jednu věc za to, že jsem se hladový měl aspoň na co dívat. Oproti tomu, že tam byla předtím jenom tráva. To taky není úplně nejhorší. Já si myslím, že ta tráva je hezčí než tady, ty jsem si dveře. Ne, ty dveře jsou nejlepší, protože jsem je udělal já. Jo takhle, že jako jsi prostě Mr. Carpenter. Jo. Mr. Dveřník. Taky si to tak dá nazvat. To jsem já. Nebo ještě vrátník bys mohl být, ale to už by nesplňovalo jakože... No hele, já dveře. Vím, co chci asi udělat na Máru. A jo, a ty tam si dvě dřeva mají jaký účel, na kterých stojíš. Ho. Mám kyblík. Já, co stalo? No, čete, lepší plán jsem nevymyslel. Tak jo, toto bude fungovat, já tomu věřím. To se naučil od Menta, ne? Pasti na blbečky. Držubu, kámo, držubu. Já tomu věřím hrozně. Jo? A ten killing mechanismus si zapobíjel kde? Ne, tak on tam Mára bude 5 minut prostě a... Jo takhle, ho to rozhodí prostě, ho to zničí psychicky a on pak už nebude schopen hrát, ale... Jo. Vole, Máro, ty tady máš trošku klaustrofobický. Lehce. Jsem se na tebe portnul a... Ježiš, počkej. Můžeš něco bude dělat, Máro. Já vím, co bude dělat, Máro. No jako budu tě zabíjet. Ale to máš, ale jakože velkolepé. Na mojí pas to nemá, tak jo, Máro. Počkej, já se jdu dívat na Máru, jak režije skuceho past. Mě zajímá. Ty jsi zapomněl ale jít. Jo, aha, ty jsi nechtěl. Děkuji za Iron. Jo. Zajímavá past, opravdu. Co pravdě? Jo, jo, jo. Já jsem si vzal ten Iron a nezavřel jsem se v těch dveřích mimochodem. No ale tak to z něj teda zklamal hrozně. Jak se přežil s kůco tu Márou pát? Položil jsem torčku, vole. Aha, wow. Tam já právě co jsem udělal před tím Márou proti Timkovi, aby on mi nemohl jakoby položit torčku na zeď, tak já jsem udělal sleby jakoby na... No jasně, jasně, chápu. Zdi ze slebu. Jo, ale neměl torčku. No to ale kdyby náhodou. Kdybys byl mega skuci v té pasti, tak jo, ten torčku má. Jinak to vypadá trošku jak telefonní budka teď, ta skuciho past, tak je zavřená. Má prostě tady v lese osamocená. Tady koukám, děláš pasy na creepera, aha, hustý. Kam zavři hubu, prosím. Ne, tak jako já si myslel, že chceš trapovat Máru a ne tady nějaké mobky. Je pod tebou fakt strašně moc lávy, Máro. Jo, jo. Ne, lhal jsem. Ne, to mi bylo jasný Slovác, já jsem zapomněl, vole. Pro kouk jsi to, jo? Bylo by rychlejší, kdyby jsi prostě skočil na to a dával ty bloky pod sebe? Ne. Okej. Okay. Jo. Chceš ty tím jistý? No. O, jako pěkně jsi to vymyslel, skuč to musím uznat. Podle mě jakože ta past nebude žít v symbioze tam, potom se tam se tam prostě se objeví Mára, ale... Zavři hubu, prosím, kámo, jen úplně tady... Ničí ti plány, Timko. Tak já se to snažím říct jako co nejvíc, prostě skrytě to jde. Jsem asi připravený. Já taky. Beru si můj... Já, mě chybí ale jeden item na přežívání hodně. Totem of Undying? No to by se hodil, to nepopírám. Otázkou ale... jestli Totem of Undying tady bude fungovat. Asi jo. Jako chceš zasvítit s tou točkou, aby viděl v té pasti, nebo? No, to je, kdybych potřeboval kládat. Co by zasvítit, abys viděl? No já říkal, že nebudou žít v symbioze úplně ty mobky tam. Je prostě creeper odbouchnul. Yes!
Ty jsi tam dal vodu? Cože? Ty jsi tam dal vodu, nebo to byla ta moje, co jsem si tam položil? To byla tvoje voda tam, ale... Já jsem se zabil na vlastní vodu, kámo. Já jsem použil štít. Jo, to je, mě mrzí. Já, ne, ale já jsem, kámo, já jsem měl ready jakoby torčku a ona funguje, že ji položíš na ten spodní gravel, ten, který máš v nohách, a ono tě to nezabije, jenomže já jsem idiot a omylem jsem si tam položil vodu, takže mě to vykopalo tu torčku, vždycky ta voda. Yes, Česko vyhrálo, boys! Ježíš, to mě hrozně mrzí, kámo, že ti plestiví Slováci prohráli, jau. Tady strašně bojujete, mi tak přijde. Ne, ty jsi hodil do mě! Ježiši mani, od vás sekeru. Ty jsi ho teď hodil do mě. Pojď, dáme ho. No, jako snažím se o to. Ne, on zdrá. On normálně, menhan. Tady už nejde ten tab. Ha, ne. Easy. Oh, scam! Jedem. Au. To jsem to hraje v kreativu, vole. Vyhráli jsme menhan. Okej, okay, dámy a pánové, kešme, děkuji za zhlédnutí dnešního Dead Swapu, doufám, že se vám to líbilo. Uvidíme se ní příště a zatím, ahoj. Ahoj.